Na 25. března se odehrál můj úplně nejlepší první sraz v Bruno Family Parku. Takže ahoj všichni, oh, pane bože, já tomu furt nemůžu uvěřit prostě, že je už dneska můj sraz. Za chvíli vyrážíme do Bruna. Tak jedeme. Kupujeme lihovky. Historicky první podepsaná kartička. Ahoj, jak pak se máte? Já jsem tady Velbloud, Henry Camel. Natáčím tady z ní videa, pomůžu se jí podepsat. Já tady budu chillovat u jejich podpisů. Ne, tak jsme dojeli. Přišli za mnou tři úplně první faninky. Děkuju moc, holky. Je asi 54. Začíná můj sraz, tady vidíte mě. Už to mělo začínat, byla jsem strašně nervózní a jak vidíte na záběru, byla jsem schovaná a měli mě najít, což se jim po chvilce povedlo, ale upřímně jsem byla strašně vyklepaná, vůbec jsem nevěděla, co mám dělat, ale vůbec jsem to nečekala, kolik vás najednou v té místnosti se mnou bude. Všechno jsem to zvládla, Tapča mi pomohla a došlo k začátku celého srazu. Takže všechny vás tady vítám na mém srazu. Jsem strašně ráda, kolik vás tady je, fakt jako se úplně klipu. Je to můj sraz, takže si myslím, že dopadne dost dobře. Je vás tady fakt jako hrozně moc, čekala jsem, že vás přijde mý. No a odteď už jsem měla tu nejlepší náladu, kterou jsem jenom mohla mít. Byli jste úplně úžasní, všichni se mnou chtěli fotit, všichni se mnou chtěli natáčet musicly a mám úplně neskutečně hodný fanoušky. Celý sraz probíhal přesně podle plánu, i když jsme něco museli vymýšlet přímo na místě. Musíme jít do řádu, ta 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 ta. Čau všichni. Ani, jaký jsou tvoje pocity? Úplně super, to tady je, já jsem úplně nadšená, koukni na tu řadu prostě. Jaký jsou vaše pocity? Je to nádherné, tak fantastickou akci jsem ani nečekal a tolik diváků a návštěvníků. Jsem zcela překvapen a unešen. Dobře, děkujeme za rozhovor. Strašně se mi líbilo, že jsem nebyla středem pozornosti jenom já, ale i moje nejlepší kamarádka Tabejka, kterou určitě všichni znáte. Tady máte důkaz, že se podepisovala na ruku. Tak a teď se možná divíte, proč vám pouštím právě tenhle záběr. Jenomže tahle holčička byla něčím zvláštní. Je to holčička až ze Slovenska a bavila jsem se s její maminkou a té holčičce myslím 6 roků a byla neskutečně skvělá. Maminka mi říkala, že jí ta holčička říkala, maminko, kde je Brno? A tak mamka jí odpověděla, že je jako v zahraničí. A ta holčička i prostě přemluvila, aby mohla dojet na můj sraz. A když jsem to slyšela, to bylo tak strašně dojemný a krásný. Strašně ti děkuju. Doufám, že se na to video díváš. Ahoj všichni, kdo mě zná, tak už všichni dejte follow na všech sociálních sítích. Právě jsme... Má tady hrozně moc balíčků. A i tady dole ještě. A je tak hodní, že mám tady spoustu bublifuků, takže... Tak přišla taky čas, když jsme tancovali. Takže výherkyní se stává, jakže se jmenuješ? Takže výherkyní se stává Vanda, zatleskáme. A my jdeme na Velblouda. Yeah.
Dostala jsem od vás šíleně moc dárků a určitě se můžete těšit na nějaký rozbalovací video, který vyjde co nejdřív. Pane bože, tolik věcí. Všechno prostě pro mě a plnej kufr. Potom následoval program jako Ask naživo a určitě vás to strašně bavilo. Bylo vidět, že jste měli spoustu otázek, na co jste se mě chtěli zeptat. A bylo to úžasné se s váma pokecat očí do očí, mohli jste se mě zeptat na cokoliv. Na závěr bych ještě chtěla poděkovat mý kečkové z marketingu Bruna za nápad a organizaci této akce v Brunu. Strašně moc ti děkuju. Samozřejmě na závěr ještě musím poděkovat všem, kteří za mnou přišli, kteří tam se mnou byli. Určitě jsme si to spolu užili, protože po skončení programu jsem tam s váma byla pořád dál a měli jste možnost se mnou jít i na různé atrakce a tak. A bylo to strašně skvělý. Opravdu nemám co, budu se na vás těšit u dalšího videa. Čauky.